Chebský hrad se stal památkou roku 2022 v Karlovarském kraji a postoupil do celostátního kola. V loňském roce byl ukončen dlouhodobý projekt s názvem Obnova Chebského hradu za 33 milionů korun. S jakými dalšími úpravami hradu počítáte pro letošní rok? Chebský hrad jedná se o unikátní císařskou falci, který vznikl v 11. století. Jeho základy jsou ještě starší. Můžeme to rozdělit do dvou částí, do dvou kategorií. To je ten románsko-gotický hrad, ta románsko-gotická část a potom barokní opevnění, které vznikalo po 30leté válce zhruba kolem roku 1651. V rámci nedávno dokončené rekonstrukce barokní části našeho hradu došlo k vytvoření expozice, kterou si může návštěvník již od 1. dubna každý den mimo pondělku prohlédnout v době od 10 do 17 hodin. Jedná se o expozici vojenského umění, o přehlídku zbraní, přehlídku map a souhrn událostí, které se staly v době husitské, v době 30leté války i pozdější v době barokní v Chebu a na Chebsku. K vidění jsou různé moždíře, výzbroje švédské armády, jsou tam i jezdecké zbraně, které jsou unikátní a pro milovníky vojenského umění budou určitě přitažlivé. Barokní opevnění vyžaduje již po léta nemalé částky, které jsou potřebny věnovat do oprav tohoto opevnění. Cihlový materiál opět nám zdražil, takže předpokládáme, že letos bychom měli bastiony opravit jejich další část za 15 milionů korun. Chceme však zprůchodit kasematy, dát do kasemat prohlídkový okruh. V rámci prohlídky kasemat se nám otvírá cesta, která je dlouhá zhruba 500 metrů a přibližuje návštěvníkům barokní pevnost a stavitelství vlastně zevnitř. Horní část, takzvané šance, bychom chtěli přetvořit v zahradu zážitků, kde bude moct návštěvník hradu spočinout a prohlédnout si po ohří a území krajinné výstavy. Projekt obnovy a rekonstrukce hradu je pro nás velmi přitažlivý. Jsme si plně vědomi toho, že Chebský hrad je národní kulturní památkou a myslíme si, že zasluhuje velkou péči, než mu byla doposud věnována.